Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv. Thank you.
to zavrzí. Jo. Jo, až druhá na to. No, druhá jízda, no tak to bylo takový o ničem, nebo start cíl, no. Ta první, to bylo horší. Proč? No, protože jsem dvakrát spadnu, kouřalo to a... Tady na tom místě bubím a tam vzadu ještě. Ale, no, nemají to moc dobře připravený, nebo jako mají, ale... Nemají to moc dobře připravený, nebo jako mají, ale... Thank you.
dál, že uplevnul to, dopadne pro Marketu, ale Petr to zvládnul. Thank you.
cm. Bronzový dneska Vojta Jirmán. 42 bodů pro 71 Honza Veselý. A vítězem za 50 bodů 119 Dominik Čižinský. A my se podíváme na 65. Třetí místo dneska 40 bodů, 88 Jirka Klejšmík, 44 bodů, 470 Vítě Marek a 50 bodů vítěz, 15 Matěj Skořepa. Tak 80. Hlásím 38 bodů pro bronzového, to je devítka Ladislav Eliáš. 42 bodů dneska, 39 Jaroslav Patra a 50 bodů za dvě vítězství, 20 Daniel Mandis. Gratulace, pánové. Poprosím nejprve třídu Hobby MX2. 42 bodů dneska, 32 Adam Slavík. 43 bodů, druhé místo Filip Šen. 389 a vítězem za 47 bodů, 6 Jan Koble. Keble. Tak se omlouvám. Podíváme se na variantu Hobby Open. Třetí místo, 36 bodů, 77 Lubor Kraus, 44 bodů, stříbrný, dneska 14 Filip Plešek a za 50 bodů vítězství 250 Petr Machek. Třetí místo 41 bodů, 246 Petr Tauscher, 42 bodů, 235 stříbro František Bárta a vítězem za 43 bodů, 119 Michal Zvelebil. Tak jdeme na veterány, třída 3. Třetí místo 40 bodů, dneska trojka František Gregor. 47 bodů, stejně jako vítěz, ale horší druhá, 24 Petr Říčař a vítězem za 47 bodů, 19 Václav Rajs. Kategorie veterán 2, 40 bodů stačilo na třetí místo 18, kterou má Michal Horák. 44 bodů stříbro, 166 Václav Formánek a 50 bodů bral v této kategorii 653 jezdící Bohdan Růžička. A teď veteráni numero uno, 42 bodů Standa Horský, 42 bodů tedy na druhém místě 724 Dušan Tichý a 50 bodů 40 Radim Doležal. 40 bodů v MX2 získala 71 Pavel Dvořáček, třetí místo. Potom 44 bodů pro druhého, 707 Denis Dvořák a vítězem za 50 bodů 88 Dušan Drdaj. 35 bodů dneska vyválčila 33 Marek Pospíšil, bronzová pozice, stříbrná za 42 bodů patří devítce, to je David Kosmák a vítězem za 50 bodů Ondra Brendl, startovní číslo 331. Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené, akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv.